No, tam je trať. Tady je takhle nějaký kanál. A mně teda nezbyde nic jiného, než přejít koleje, anebo prolíst tím kanálem, jo. Takže Pavle, vole. Jdu na to. A ty krávo, to je dlouhý, doufám, že na mě nespadne nějaký pavouk, vole. Ještě si se rozsvítím světlo. Abych něco viděla. Co už tady něco do piče. Tak schválně někde vylezu, jo. No to prdele, ten dlouhý pavučin. Zapnu to, až budu na konci.